je nespravedlnost. To zdědil kocoura. On zdědil celý majetek. A mě nenechal vůbec nic. Ani to nejmenší zrničko, co v tom lejně je. Ale já to tak nenechám, aby všechno bylo tvoje. A já nic. Sořitko jedna. Cože? Ty mě budeš říkat třeba sořitko? Se na sebe podívej. Hubená jak šindel. Svaly žádný. A ty mě budeš říkat třeba sořitko, jo? Já jak šindel. A svaly žádný. Ale... No já alespoň dokážu umlít pytel mouky, že? A roztočit tady mlýnský kolo pořádně. Že jo? Ale vůbec, co já si dělám ve svým lejně, toto mi ti houby. Zval si těch svých pár švestek a kocoura, ať už tě tady nevidím. No, ten stůl je můj. Dej ho sem! Nechaš to! Ah! Ty, prosím tě, tady děláš horčust! Horčust? Já ti ukážu, já ti dám horčust! Netrefila! Já ti dám horčust! A máš to! Ah! Nemám to poště! Já ti jedno! Ah! Seš... Ah! Yes! A mám tě! Teď jsem se teda naštěl. Takovej horčus mi tady udělala. Jen počkej, sestřičko. Ještě tě vyprovodím a ať tady nezapomeneš toho kocoura. Dobrý den, milé děti. Zajevatelu horami a debatelu řekami a debatelu lesy žil byl starý mlynář. Cože? Zrvateru hromě a zrvateru řekami a zrvateru lesy žil starý mlynář? Víš, jak to měl všude daleko? Tak každá pohádka, ne? Děti, sněhurka se nadrpanství, červená karkulka, když to sedí, tak je to bývá, ne? Ne, to se mi vůbec líbí. Já si to vymyslím jinak. To takhle jednou žil starý mlynář a ten měl tři dcery. Teda to pletu. Ten měl tři dcery, měl syna a dceru. Tak to bylo. No, a když umřel, tak vše, co měl, odkázal těm svým dvěma potomkům. Staršímu synovi, tomu odkázal mlýn, pole, louky, lesy, no všechno, co bylo okolo. A ta chudá holka nedostala nic. Cože, nedostala nic? To je teda pěkná nespravedlnost. No, ale tak už ani pojď tak prostě spravedlnost. Prostě je. Ale to jsem tu zase poplet. Ne, že by nedostala nic. Ona dostala starýho opelíchanýho kocoura. No, to si teda pomohla. Ale tak zase lepší kocour. No, ne. Ale on nebyl obyčejný. Uměl totiž... Pšt, neříkej jim to. Chcete vidět, co uměl? Tak se pozorně dívejte. Ta látka právě lečí. Někde kočičku? Nemáte ji tady? Je to kočka! No jo, ale co s tou kočkou budu dělat? Ale když už jsem ji dostala, tak bych si s ní mohla udělat aspoň rukavice na zimu. Co říkáte? Ale jo, to bych mohla teda. Polívku! Ale co tam provázat? Určitě toho kouzlu. Jaký kabát?
Jaký rukavice? Ty taky. Kdo ty budou? Jo, bych taky potřebovala. Ale ne ze mě, pro mě. Pořídíš mi nový boty a... Počkej. A na co tobě budou boty? O co se nestarej? Pořídíš mi nový boty? A plníš mi přepání. Jsem snad zlatá rybka? Ježi, pořídíš nový boty? A dobře se ti povede. Dobře se mi povede. No, to by se mi asi taky líbilo. A tak už tvoja, když A mezi na zámku žil král Evženko II. Se svým synem, prince Jaromírem. Zdraví, můj lidé, buďte zdraví. Jede král, neviděli jste nikde mého syna? Za chvilku je oběd a on ještě nedorazil. Synu! Synu! Já! To byl šermířský trej. To jsem si to zašermoval. Zdrav, tatičku. Buď zdrav, syn. Pojď k obědu. Tak už mám obekoukám. Co to má znamenat? Přece nebudeš dávat zbraně na stůl. Já už toho králíka mám králičí uši a začínám tady obkovat. Synu, jak se to vyjadřuješ? To se nehodí na šlechtice. A navíc, ty tě to kuře. Kuře, no. Nemáš? Tak mi prosím tě pověz, na co ty bys si měl? Já bych si dal na tím daleko. Chceš vesko? Prosím, kam? To by bylo jako všechno. Ale je to krásná, ale řekni mi, teďka ve svém koroku. A kdo je v Lovči? Lovči. Toho, kterýho si probodl minulý týden. No jo, jako by to bylo včera. Úplně si to pamatuju. A já to říkám celou dobu. No, takhle úplně tábrnou propíšu. No, celou dobu jsem říkal, že neušel. Tak, synu, to by stačilo. Kdo jiný je teda uloví? Co já vím, třeba kocour zemlejna, to už je mi jedno, ale já chci večer krvit. Kocour zemlejna. Já mám nápad, já bych to Monika vyhlásil. Myslím snad jenom... Tatičku, já mám nápad. Ano. Dáme to vyhlásit. Ale to je skvělý nápad, synu. Takže to je můj nápad. Tatičku, já jdu zase trénovat a tady se jedno. Já nosím vás! A bych to nechal vyhlásit. Král! Zdraví! Zdraví! Za babičku a za mamku. A ty umíš jako lovit korobku, jo? Tak schválně, tak se předveďme tady v lese, tak soupíš.
Jeden pane, děkujeme. To byste tady holky do domů, tam by potom pohledu s kamerou. Já jsem tady. Já jsem tam za mámou. Ale já jsem tam. Ale já tam nemůžu. Ten jsem.
nám potřeba to jít tak hledko. Koropka jsme dostali. Náček se najedl. Víc synu. A, ty už jsi tady. Tatičku. Tak co, jak ti koropka chutnala? Ona, chutnal jsem si. No, takže jsi dobře najedl, vy. Když jsi dobře najedl, tak máš dobrou náladu. Když se jaká dobře najde, tak máš vždycky dobrou náladu. Ale, to by ses taky mohl oženit, co? Ožení, no tak to v žádném případě, to tady, tady to nehrozí, no. No posledně jak to bylo, no jen si vzpomeňte, ta šperanda, no takhle dlouhej nos. No dlouhej nos, ale jinak byla docela tlustá, ano, byla synu. Jaká by se ti líbila, co třeba ta jasněnka? Jasněnka, no jasně. Tam měla ručičky jak špejličky. To by ten kvůr nebo jen něco nebo. A to by bylo samé. Šití, šívání, blending, procházky. No to je nic pro mě. Musím tě šermovat, šermovat. Která princezna dneska umí šermovat, co? Já nevím, já jsem nevím. Ale jestli si nějakou vezmu, tak jedině tu, která bude mě čermovat. Jo, to je neví. Tak pojďte. Jsme ho zemlejna, co? Je. Si pojďme. Když bude mě červovat, tak i mi nás ho zemlejna. Vždy co? Tak já to nechám vyhlásit. A ty se nazveš první, která se přihlásí a bude mě červovat. Já mám hlát. Nazdar. Tak. A já to jedu nechat vyhlásit. Kde mám? Můžeš dvě pustíme, co? Najdeš to tu? Jo! Tady na moc dráva! Čekrálo, Eče, to byš tím druhý! Hledá, neběž tu! Prosím, prince! Syna prince Jaromíra! A ten se zesne do levá, to je takové postoje a už jíte vede. Když ten jdete dohadovat nebo odchází. No. To je prostě nebyš ani to je vyrovněnej. Nechci to, že si rovně koupí do předry. Já taky ne. Když sebe toto dohadovat, tak pojď na trý. Tak si učíš o tohle pohádku a ne vaše dohadování. Ruce pryč, to je ostrý, dlouhý a špičatý, to je nebezpečná věc. Já jsem se učil v šermířské škole balé, straftalči, jasně, že jo? Prostě to mohlo mě, tak to bys mě mohl i něco naučit. Tebe. A čemu by to jako bylo? Kdyby mě někdo přepadlo, aby se mohl přece brát. Jo, jasně. Ale nedělej ze mě kotě, já to hlášení taky slyšel. Prince bys chtěla. A tak já tě pozvám. Já to zku. Ne, tak je pak jo, zvyšlej kort! Pojď sem, vrať se, pojď sem, Veneta, stůj! Sem si stoupneš. Tak, a do střehu. Takže paní, to je ještě červová. Já nevím, co to je. Vidíte, že jsi napřel takovou? Vše. Výborně, takže můžeme, a pos. Sebrně nárovnej, pokrčko, půdo a sedni si do toho. Výborně, a jdeme, posun, tetro, posko. Kde máš nepřítele? Tady máš nepřítele. A pojď, všecko, posko, a tady posun. A výpad. Ježiši, dávaj, ale trochu pozor na mě, ne? Jdeme ho.
Silvestra! Rimesa! Redopio! Tak. A teď se ukáže, co jsi pochytila z mé výuky. No, je vidět, že jsi nic nepochytila, takže to necháme na to neplatí ti, to neplatí ti. Mně zasvítilo do očí. Do očí? No, zasvítilo. Tak se vyměníme. Tak ještě jednou. Au, nebodej mi do kořišku. Teď jsem se našla. Ještě jednou. A co tak? Umím. No, jo, umíš. A co teď? Teď by ses měla jít vykoupat. Cože to jako, že smrdí? Jo. A víte? Půjdeme do jezera, půjdeme spolu, kočičko. Ne, vodičku ne. Já se radši odjížu. Mají pěnko vod. Koně, uvidíš jiný. A co se vrátí? Víš jí tam? Zmá? Všichni se? Tak nevím. Takže posím do té zpátky, je říct Áňa taky. Když tam bude koupat spolky. Tak asi no. Tak vy taky snad ne. Tady mojí paní
Hrabinku Kateřinu od Žabího jezera. Hrabinku Kateřinu od Žabího jezera. Přepadly loupežníci a ukradli všechno oblečení. No ale to je loupežníci. To je strašné. A hrabinku, já vám tady nabídnu svůj plášť na zahalení vaší nahoty. A ty, synu, vylez z toho jezera a doprovod paní hrabinku na náš zámek, jak se osuší a převlej první čuchy. No tak, vylez. No to nejde. Tak přece nechceš po svém otci, aby ti pomáhal. Vylej za zjezera. On kouká na nás nikdo napohá. Kačku, co máš? No. Pěkné pozvání a je to daleko. Ale vůbec ne. Vy si jedete tady dolů po schodech, na tom vašem oře, to bude přímo panělá jízda. Projedete ke skleníku, pak doprava, pak doleva, na kruháči druhý výjezd vlevo a tam je uzavírka, takže tam vlastně ne. Si je to na cedulí, to najdete. Ke skleníku doleva, doprava. Doprava, pak na kruháči druhý vlevo. No tak snad tam trefím. Tak děkuji za pozvání a šťastnou cestu. Děkuji. Já to vezmu s Katko. A zatím spouš s Katko, tak se pomalu, ale jistě vížil panství čarodě v Kumíra. A bez Katko, já to. To jsou krásné louky. Plné kvítí. A ty pole, plné zlatého klásu. A ty stromy, plné krásného dřeva a červených kytek. A to všechno patří tomu zlému čaroději. To je strašné. Ale my se domluvíme. Až tu pojede ten král koloběžní, tak mu řeknete, že to patří hraběnce Kateřině od Žabího jezera. Jo? Pamatujete si to? Já, zkusíme si to. A teď se budu ptát úplně na hodně třeba, komu to tady patří, ty krásné louky, pole a lesy. Ještě jednou. Jo, hraběnce Kateřině od Žabího jezera, výborně. Co? To jsou ale louky, plné kvítí tam. A ty lesy, plné zvěře, no jo. A pole, ty klasy jenom zlátnou, to není jak u nás sama řepka. Ale komu to tady všechno patří? Jak je Kateřině? Žabí. Jo, Kateřině od Žabího jezera. Ta má ale okolnosti. Ta má pozemku. Musí být jistě bohatá. A kudy k ní? Kudy? Tak já pokračuju. Jste zdraví. A ně, kudy? Tak kudy? Ha ha ha!
Dáš toho dost na ten jistý krásný. A co on už byl u zlého čaroděje Brumnímíra? Víte, jak vypadal ten jeho hrab? On nějak tak... To je trošku jiná. Jak kostel. Viděli jste tam čaroděje? Ne! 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 Kdo jo? Ne! Kde? Tam je zase hrava. A tam je hrava? To není čaroděj. Já se potřebuji schovat, já se schoval tady za váma. No i když tady není tu. Tak se otoč. Duchové. Strašidla moje! Co to cítím? Nějakou člověčinu! Kde tady člověk? A kočka. Cítím tady kočku. Hledejte strašidla moje. Najděte tu kočku. Tak prosím vás, hledáme kočku. To je takový to chlupatý, dlouhý ocas. Jste neviděli to před. Je tam. Ha, kočka, já jsem to věděl. Jaká kočka? Já jsem kocour. A mluví. Tak strašidla moje, na něj! Šenko! Tady, aby si všechno udělal sám strašidla! Ty jsi mě propadl. Strašidla. Coure, strašidla jsi mě vyřídil, ale mě! Nebude tak snadné porazit. To chci vidět. A mám tě. A teď. Slyšel jsem, že tu je velký čaroděj Brumnímír. Ale to jsem přece, to jsem přece já. Jsi ten mistr všech proměn? Ano, velký čaroděj Brumnímír, mistr všech proměn. Já mu nevěřím. Jak nevěříš? A já se bavím s ním a ne s tobou, jo? Věříte mu? Nikdo ti tady nevěří. Když jsi ten mistr všech proměn, to bys mohl ukázat nějakou proměnu. Tak bez problému, já jsem mistr! Co bys si přál? Co já bych třeba veslona. Veslona. Čáry, máry, duní zvon, a tě země malý slon. A to je malý. Proč malý zrovna? Tak čo velkýho. Tak a teď mě vyřídím. A mám tě. A teď bys mohl ukázat zajíce. Zajíce. Proč zase zajíce? Tak když jsi ten mistr, tak bys mohl ukázat dvě zvířata. Jedno to dokáže kde kdo, ale dvě. To už no dobrá, ještě zajíce. A to už je naposled a pak budeme pokračovat. Budeme pokračovat. Čáry. Máry. Chleba krajíc a tě země, krásný zajíc. A dva zajíce. Tak, takhle ti, jo. Tak, a máš. Čáry. Ty jsi mi sebral moji holku. Pojď se prdět. Já tě porazím, my jsme kouzelnické hulky. A mám tě. Čáry, máry, pod kočáry. Prosím tě, dej to pryč. S tím mákaš jak s vařečkou. Na to. Můj chlupatý příteli, musíš mít kouzlo osobnosti. Vařečka? To kouzlo osobnosti máš. Máme to? No, jistě. Co pak nevidíte, jak jsem kouzelný. No. A tak to by se vám mohl ukázat ještě jednu proměnu. To by nedokázal, že ne? Co? Co bych podle tebe nedokázal? Myška. Malou šedivou na něco a tou myš. Právě proto, že malá šedivá na něco a ta takový velký čarový by to nedokázal. Hele, ale ty už mě nešli. Na, podrž to. Dej to sem. Ukážu ti myšku a pak už to skoncujem. Úplně. Čáry, máry,
Kocour, držká tě země, malá myška. Hulka, no myška, teď jí seš tady. Tak jaká byla cesta? Výborná, a co chcete? To nejede? Tak co líbí? Letičku, já ti budu asi něco říct. Nepovídej, a co, synu? Já se asi budu ženit. Koho si budeš brát? Kocoura. Kocoura? Letičku, řec. Do hraběku. To se mi už. Udobalo a radovalo. Princ mezi náma pěkný zprty. A prý náš kráčá. Jina, vaši paní, Kateřina, ti vzala princi Jankera. A ti spolu šermovali. A jestli se nepropíchli, pak šermují do dnes. Počkej, ale to jsem chtěl říct já. Tak ti řeknu. Děkujeme mnohokrát, pokud nám přispějete nějakým drobným přispětím do na pole Stupne. A těšíme se s vámi na to se na to. Děkujeme.